Tak, zdravím vás všichni, dneska to bude u nového videa, tentokrát ze hry Test Drive Unlimited 2 a chtěl bych zachytit svoje nekonečné a stále selhávající pokusy odvést extrém konvoj Bugatti Veyron. Už se mi to fakt docela daří, nicméně pořád to vypadá, že se mi to nechce podařit. Tak, jdem to ještě jednou zkusit. Tohle video bude odkázané především přítelkyni, která tuhle hru ještě neviděla, kterou bych jí docela rád ukázal. Vážně, luxus projet se tady v tom mazlíčkovi, nicméně neměl bych ho poškodit a vzhledem k tomu, že ho mám odvést necelých 15 km a mám to stihnout za necelé 3,5 minuty, tak bych s tím měl hodně spěchat a mám tak trošku ani ne vypočítané, jako spíš odhadnuté, že když pojedu průměrnou rychlostí cca 200 km v hodině, tedy celou cestu, což samozřejmě nelze, respektive jako to musím nadehnat tady na dálnici, tak bych to možná mohl stihnout. Samozřejmě na kruhovém objezdu dvě stání jak nenaženu, že jo. Proto se tady snažím z Bugatťáčka vymáčknout, co se dá, a tady bude taková zatáčka, kde by bylo radno trošku přibrzdit. Tak. Nemusel jsem možná tak moc, ale jistotka je jistotka. Přeci jenom když ho nabourám, nedostanu tolik peněz. Ale to je to poslední, co mě zajímá. Já spíš chci tu misi dokončit, oni se mi tam počítají a potom se to dostanu. Za to dostanu! Ne! Sakra! Třeba to ještě stihnu rychle. Jeď, Bugatti! Tak tady máme první fail a tady tohle to mě hodně znepříjemní konec, vlastně, že budu muset hodně, hodně spěchat a prakticky už nesundat nohu z plynu. Kdybych se byl nevysekal, možná bych to i celkem pěkně stihnul, ale ono o tom to právě je, ono je dost těžký se nevysekat, když máte jet 300, 350, jo. Navíc ten volant má poměrně velkou deadzónu, kdy vlastně s ním trošku pootočivo reaguje. Vlastně musí s ním pootočit trošku víc, až teprve potom začíná malinko reagovat. 400 km hodině, dámy a pánové, no tak to je strašný. A tady bude skok, doufám, že ho přežiju. Fú, dobře já, výborně. A pozor, první kruhový objezd, plný pedál brzda. A tak, že jsem to dobrzdil. A tady vlastně si jedeme. Plyn, jeď. Mám strašně málo času. No, že bych to zvládl na poprvé, to se mi nějak nezdá. Je to možný, mně by se to mohlo povíst. To není možný, dámy a pánové, mně se povedlo odvést Bugatti Veyron konečně do cíle. Dostanu za to 10 000 dolarů, což je úplně, pro mě momentálně úplný pakatel, ale já zatraceně, já to dokázal. Jsem úžasnej. Páni, to není možný. Konečně se mi to povedlo. Pála. Ano, dostal jsem level 17, ne, nedostal. Dostal jsem 65 objevovacích bodů. A můžeme si vytunit auta, to nás nezajímá. Ale co mě zajímá, že někde kolem mě je vrak auta a to je... To bývá většinou tady na trávě. A když najdu všechny ty vraky po všech městech, tak bych měl mít nějaký bonus u tunéra, nebo si moct koupit nějaký nový auto, nebo já nevím. Každopádně ten vrak tady mě pípá, detektor někde se tady kolem pohybuje. Jezdit s touto formulí po trávě je vážně radost. Tedy jako to vám musím říct. Ta tady bude hodně driftovat. Sakra, kde je ten pitomej vrak? A už to pípá zběsilej. Jsem blízko. Tady za stromem, bez tak. Ne, kde seš? Proč pípáš tak zběsile a já tě nevidím? Kde seš? Tohle z toho mě vážně sere.
Já teda nechci být prostej, ale vážně mě to vytáčí do červena. Takhle pípá, když jsem většinou tak 30 metrů od něj. Kde je? Už bych ho měl dávno vidět. Dobře, uděláme tohle. Projedem se tak, aby... Tamhle, že by se něco... Ne, ne, tam se nic nehleskne. Ne, vidím nic. Tamhle je! Jsem to, ale pako. Ale teda, ty jsi mi dal, chlape. A mám tě. Výborně. Zpátečka. Tak a... Další body, jasně. Ne, že by mě to nějak mega zajímalo. Tak a... Když už, tak vám vlastně ukážu i tuhle, to je... to je vlastně super levné auto, na to jak je dobré, tak je opravdu supervně levné. Stálo jenom 65 tisíc dolarů, což vyjedete v úplně začátečních soutěžích. Je to třída A1, což je vlastně ta nejvyšší asfaltová. No, vlastně vytáhne jenom 252 km v hodině, v vozovkách jenom. To zvládne kdejaký starý zgrab, ale jde o to, že ono to vytáhne strašně rychle. Koukejte na ten rozjezd. Jo, jako vážně, je to moje oblíbený autíčko i z hlediska flexibility toho, jak sedí na silnici. Prostě nepotřebujete vždycky jet 300, takže já se v něm vozím poměrně rád. Ale už jenom proto, že je to dost prestižní a že ho mám v garáži a občas je potřeba oprášit i moje Ferrari. A to jsem zrovna dobře neudělal. Přímo před policajty. Naštěstí se nic moc nestalo. Jo, jeď. 200, 30, 40, 52, vidíte, opravdu jsem to vytáhl velice, velice rychle. A možná už bych nechal těch blbostí, nebo tady ještě něco rozbiju, i když vím, že to nejde, ale je to dost nepříjemný. A já bych tedy se asi vrhnul na další turnaj, který mě asi připraví o všechny nervy, takže skončím utopenej v chlastu. Snad možná doufám, že se to nestane. Ale budíš mi to přáno, jsem vlastně... Pojedu na ten turnaj. Zatím se jenom tak projíždím, ten turnaj na Havaji, já jsem teď na Ibize, takže stejně budu muset na letiště a přeletět to. Nicméně... to už není vaše starost. Já vám děkuju za to, že jste tady se mnou, že jste se podívali na video. Pokud se vám líbilo, dejte palec nahoru. Pokud se vám nelíbilo, můžete mě o tom napsat do komentáře. Budu rád za všechny výtky, připomínky. A případný subscribe, za to vám zlíbám nohy, ale to už nechme na příště. Takže já se s váma tady loučím a nazdár!